Čau, já vás vítám u dalšího videa a je to pár dnů, co se mi do ruky dostalo tohle úplně nový GoPro 9. A takže dneska bych ho chtěl vyzkoušet, ukážu vám možná nějaký svoje oblíbené funkce a celkově prostě udělám takový první test téhle nové kamery. Hele. Takže. Perfektní. Jo, máme tady takovouhle překážku, alias popelnici. Ta si říká o pořádný slow-mo. Předávám. Ale to GoPro má super audio, pokud je klid, pokud do něj mluvíte, tak fakt to zní z toho suprově. Ale když jezdíte na kole a zvlášť jakoby ve větších rychlostech, tak občas se tam může objevovat nějaký ten ruch z toho větru. A to řeším tím, že jsem si koupil takovýhle chlupatý nálepky, který má vlastně zakryjí ty dva vstupy toho mikrofonu. A to v podstatě izoluje ten ruch toho větru. Stojí to asi 200 a je to opravdu super řešení, takže pokud chcete vylepšit to audio, zvlášť třeba děláte nějaký delší videa, kde nechcete, abyste nějaký tyhle ty věci měli, tak je to super řešení. Jo, takže takhle rychle, jednoduše jsem tam nalepil a je to vyřešený a to audio opravdu potom je o úroveň ještě vejš. Hulta! Dobrá rána, tyjo. Jedna nová funkce, která se mi na tom novém GoPročku hodně líbí, je takzvaný hindsight. Znamená to, že
ta kamera vlastně natáčí buď to 15 nebo 30 vteřin podle toho, jak si zvolíte, předtím, než zmáčknete to tlačítko. A to využití je například v takových situacích, když si třeba sami natáčíte nějaký trik a víte, že vám bude trvat, já nevím, několik minut, než se vlastně na to místo dostanete. A nebo pokud něco opakujete hodněkrát a chcete to opravdu natočit jenom jednou, až se vám to povede, tak vlastně ta kamera teda natáčí už předtím a potom zmáčnete to tlačítko a budete tam mít těch 15 nebo 30 vteřin předtím. Což já osobně hodně cením, protože často si sám natáčím nějaký triky a postavím si tu kameru na místo. A v podstatě tím hlavně šetříte ty data na té kartě a potom v tom následném přenosu nemáte tam zbytečně super dlouhý záběry, ale máte tam jenom opravdu to, co potřebujete. A já vám teďka ukážu, jak to funguje. Takže tady v tom nastavení vlastně si nastavím hindsight, jednoduše 30 vteřin a to je vlastně všechno a je to připravený. Teď si tady teda připravím tu kameru na místo. Dobrý. Můžu jet. No a teď vlastně tu kameru zapnu. A budu tam mít těch předchozích 30 vteřin. Já doufám, že jsem to vysvětlil jasně, jak tahle funkce funguje. A musím říct, že tohle mě fakt baví. Je to prostě, jak jsem říkal, super. Hlavně, když si chcete třeba něco natočit sami a nechcete, abyste tam měli zbytečně x minut nějakého záběru, kde se nic neděje, potom na ten další přenos je to velká výhoda, takže tohle to myslím, že se moc povedlo. Přesunuli jsme se na pump track v Nupakách, možná je to tady znáte, už jsem tady nějaký videa točil. A teďka jsem tady našel takový nový transfer, který jsem ještě nikdy neskoušel. Z tady té klopky, vlastně až nakonec do tamhle té boule, myslím, že by se to dalo. Tak já ti předám, Hugo, kameru, jo? Dávaj. Ale musím tady dát takový rozjezd mimo. Jak bych na to neměl rychlost. Jo! Jo! Hele, to je docela dobrý, docela velký. Tak bychom to mohli zkusit vylepšit ještě nějakým trikem aspoň. Tak jedem, jedu! Kurva, já jsem tam dal úplně vhodný komentář. Takže největší skrytej gap ve skateparku. Ve skateparku. Hele, tak na počtvrtý, jo. Tohle bude vlak snu. Jo! Nebudu mít... Jedna z největších novinek na tomhle tom GoPro je to, že konečně to má i přední displej. A vlastně, když jsem se to poprvé dozvěděl, tak jsem nebyl úplně přesvědčený o tom, že je to něco, co bych na té kameře potřeboval. Ale po pár dnech používání jsem si na to hrozně zvyknul a musím říct, že to je super, ať na takovýhle natáčení, kdy do té kamery mluvím, nebo na nějaký fotky, selfiečka, tak je to fakt vhodný. Dobře se to používá, musím říct, že to je něco, co tu kameru zase pozvedlo o úroveň vejš. Tak jo, to už je všechno z tohohle videa. Bylo to v podstatě jenom takový rychlý seznámení s tohle novou kamerou. Musím říct, že se to fakt povedlo, že jsou tam nové funkce, které tu kameru určitě posunuli na novou úroveň. A samozřejmě GoPro zase pozvedlo tu svoji hru a myslím, že zase o krok trošku utekli té konkurenci.
Já za 2 dny odjíždím na Crankworx do Innsbrucku, takže jeden z největších závodů letošní sezóny. Samozřejmě to bude trošku v jiném režimu, bez diváků a tak dále, ale videa tam odsaď určitě budou, takže máte se na co těšit. Tak jo, já doufám, že i takovýhle video vás bavilo a doufám, že se uvidíme zase příště. Mějte se pěkně. Čus!